bloudící duše, záhadná úmrtí, strašidelný černý muž a dokonce i UFO. Příběhy, které dělají z Branišovského lesa jedno z nejtajemnějších míst v Česku. Jsou to jen povídačky nebo je na historkách něco pravdivého? Zmínky pocházejí už ze středověku, kdy tudy vedla obchodní stezka obklopená bažinami. Les se stal později oblíbeným místem výletů. Po válce se z části lesa stal veřejnosti nepřístupný vojenský prostor a v 70. letech část lesa ustoupila sídlišti Máj. Jde o les, do kterého se v podstatě to město vlévá a různě tu se tu ta historie těch obyvatel, kteří tu žili, silně promítá do dění. Možná i proto se začalo mluvit o tragédiích, které se v lese měly odehrát. Ku příkladu vražda Stauffenbergera, velice brutální, kdy došlo k jeho podříznutí i amputaci prstu kvůli prstenu, došlo tu k otravě 8letého chlapce rulíkem zlomocným. Víme tu také o uvláčení místního dřevorubce, kterýmu se splašili koně a bohužel to špatně skončilo. Události jsou dochovány i díky dobovému tisku. Jedna z prvních skutečných událostí pochází z 26. února 1866. Dne 15. tohoto měsíce byla v lese Boru v Močálu nalezena mrtvola podruha Josefa H. Na místě, kde mrtvola se nacházela, bylo pozorovati dvoje stopy. Na krku byly nalezeny známky násilného zardoušení. Na fakta se postupem času nabalovaly smyšlené příběhy. Proto dnes existuje několik verzí také o jednom z nejznámějších míst v Branišovském lese, o stromu oběšenců. Asi nejznámější příběh je o mladých milencích. Ti se měli oběsit na jedné větvi onoho stromu potom, co si vyšli na výlet z nedalekého hotelu. Na té samé větvi měla skončit svůj život o pár let později další mladá žena. Jedna verze říká, že byl strom pokácen a spálen. Podle té druhé verze strom stále stojí. Že je to právě on, dokazuje také místo, kde byla původně větev. Tu nechali místní uříznout. Výčet podivných příběhů nicméně nekončí. Máme i příběhy, které jako nedokážeme racionálně vysvětlit. Víme minimálně o dvou příbězích, které se k nám dostaly nezávisle na sobě a které se velice shodujou. První z nich se měl odehrát v červenci 1981. Dva vojáky zde vyděsil jakýsi černý přízrak, který se měl vynořit z mlhy. Zatímco děsivý výjev měl trvat jen několik minut, podle hodinek vojáků uplynuly 3 hodiny. Stejný časový posun při setkání s přízrakem popisuje i jeden z obyvatelů sídliště Máj, který do lesa chodil běhat. Od té doby se místu vyhýbá. Jde jen o fikci. Neskrývá se za černým přízrakem jen lesní zvěř? Strašidelné legendy se promítají i do současnosti.